Dámy a pánové, je to tady, stalo se to, nikdo to nečekal, ale zároveň mě to velice těší. Ano, náš velký GTAčkový, ale i CSkový, kdo neví, youtuber Zeddy se vrátil. Ačkoliv je to k nevíře, tak před rokem přidal 3 srdíčka tady do komunitní karty, která je nyní dostupná od 800 odběratelů. Díky YouTube. A tehdy jsme si jako tak říkali, jestli ty 3 srdíčka znázorňují nějaký návrat nebo poděkování za to, že ti lidé tady ještě stále jsou a že si váží takového velkého youtubera, jako byl právě Zeddy. No a zhruba před měsícem přidal další takovou krásnou kartičku do komunity a tam se ptal na mikrofon, jestli někdo neví, kam ho dal, a to už nám vlastně mělo značit, že Zeddyho velký návrat se blíží. A ono se to stalo. Dne 23.10.2021 se Smileyface vyšlo jeho první video po téměř 3 letech a můžeme se těšit na bezva podívanou, protože Zeddy už mezi tím dokázal vydat další 2 videjka, které samozřejmě mám zhlédnuté a vám samozřejmě doporučuji to samé. Vy, kteří nevíte, kdo je vlastně Zeddy, tak Zeddy je člověk, který kdysi natáčel GTAčko fakt ve velkém, to znamená, že přišly nějaké novinky, okamžitě o tom točil video, updaty, záhady, typy, triky a podobně, stejně taky v CSku to všechno točil on. On byl ten velký a hlavně oblíbený. Zeddy jako takový se tady objevil už kdysi dávno, já ho teda začal sledovat asi zhruba ty 4 roky zpátky. Nesledoval jsem ho samozřejmě úplně od začátku, protože někdy trvá, než se ke mně určití lidé dostanou, ale můžu vám říct, že Zeddy byl úžasný člověk a youtuber. Svou tvorbu dělal vlastně vážně, dělal všechno pro to, aby to bylo super. A můžu vám jen říct, že mě to neskutečně potěšilo. De facto vlastně natáčel od roku 2013, jestli se tak úplně nepletu. Ano. 4.2.2013. Takže ano. Vlastně od doby, kdy vyšlo GTAčko, on začal točit. No a teď vlastně vyšly dalšího 2 videjka a tato cutscéna byla z GTA 5 odstraněna beta verze, no a pak následně unikátní scény z Michaelova domu, o kterých se určitě neslyšeli. Doporučuji vidět tyhle ty videjka, můžete vidět, že jeho sledovanost pomaličku, ale jistě roste. Samozřejmě tohle videjko má nejvíce zhlédnutí, protože tady vlastně je ten jeho návrat. A co kdyby jsme si pomaličku, ale jistě kousek tohoto videjka pustili, dámy a pánové. Tak jo, zdravíčko lidi, tady Zeddy. Já vás po 2,5 letech vítám u nového videa a hádám, že se ptáte, co se stalo a proč jsem takovou dlouhou dobu o sobě nedal vědět. Tak, jak začít? Hlavní důvod, proč jsem tehdy z ničeho nic zmizel, byl ten, že jsem vyhořel. Na YouTube jsem začínal točit už v roce 2012 a po těch 6 letech a asi 1000 videí jsem tak nějak začal pociťovat, že už to dělám na sílu a že by nebylo od věci si od toho všeho dát nějakou dobu odstup a promyslet si, co dál. Původně jsem plánoval si dát pauzu tak na půl roku bez toho, aniž bych vám to dával vědět, protože to, že jsem si dával pauzy, bylo tehdy už docela běžný, to si moc dobře pamatujete, to vyhoření se se mnou táhlo už i klidně rok před tím posledním videem, takže jsem si tak říkal, že asi nemá cenu vám o tom dávat vědět, protože bych vás tím akorát naštval a to už mi přišlo lepší to nechat bejt. Každopádně, jak už jste si povšimli, tak z původního půl roku se nakonec vyklubalo 2,5 roku. A co k tomu říct? Asi jenom to, že jsem si celkem dobře počiloval, jako ne, že ne, no. Ne, hele, stalo se to, že jsem se začal věnovat jiným věcem a zjistil jsem, že mi ta videa ani tolik nechybí. Teďko, abyste mě nepochopili špatně. YouTube mě neskutečně bavil, ale jde o to, že od roku 2012 člověk v podstatě dělal furt dokola ty stejné věci a už jsem si tak nějak říkal, že je na čase zkusit taky něco jiného. Což nás samozřejmě přivádí k domněnce, že Zeddy prostě nechtěl skončit, akorát si chtěl dát trošičku větší přestávku a ta dopadla, jak dopadla. Z půl roku se stalo 2,5 roku až 3 roky, skoro. Samozřejmě Zeddy v tom videu dále mluví o tom, že by chtěl znova začít natáčet a myslím si, že to dělá velice dobře, protože Zeddy byl velkým vzorem. Stejně tak třeba, když zmíním kanál Lachty, tak ten vlastně vykonával tyto věci místo Zeddyho a můžu říct, že také úspěšně Lachty ho také rád sleduji. A už bylo na čase, aby se Zeddy zase vrátil zpátky, ať už s domněnkou, že prostě končí teda ve finále, že prostě čau, anebo naopak, že bude pokračovat, což se konec konců i stalo. Zeddyho kanály
samozřejmě, jsou dva, měly by být dva. Jo, tady zrovna můžete od Lachtyho vidět, že Zeddy, že to jsou ty tři srdíčka, o kterých jsem mluvil. A, ano, ano, dobré, už jsem se lekl, že ho smazal ty blaho, to by mě neskutečně naštval, takže Zeddy dvě. Jeho kanál, kde se věnuje výhradně CSku, kde doufám se taky vrátí, protože jak vidíte poslední video vlastně před 3 lety. Tento kanál existuje ale v pozdější, no ten byl až 2014. Takže tohle dámy a pánové byl Zeddy a tohle je Zeddy. Pokud sledujete Zeddyho už delší dobu, máte na něho taky nějaké otázky nebo něco, běžte k němu na kanál, napište mu do komentářů vaše otázky, jestli vám rád na to odpoví. Lajkujte, hlavně ho odebírejte, bude za to moc rád a mě to také neskutečně potěší. No a samozřejmě, kdyby se u toho dali odběr i mému kanálu, tak bych byl potěšen dvojnásob. Každopádně lidi, bych vám chtěl strašně moc poděkovat za vaši podporu, jste neskutečně skvělí. Já jsem se s vámi chtěl dneska vidět i na kameře, ale bohužel z osobních důvodů, o kterých nechci úplně ještě veřejně mluvit, než se na to budu cítit, tak toho důvodu nemůžu jít na kameru, takže to mě tak trošku omlouvá, ale jakmile to bude možné, tak se na kameru opět ukážu. Nebojte se. Každopádně tohle by bylo z mého videjka všechno. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, zanechte like, případně odběr, konec konců. Sami jste si toto video odhlasovali, protože jak jistě víte, tak můj kanál už konečně podporuje komunitní karty, díky bohu, takže je to něco neskutečného. A jak můžete vidět, tak prostě Zeddyho návrat na YouTube vyhrál v plném počtu, takže tady není o čem, prostě 73% hlasovalo pro toto videjko, máte ho mít. Od toho také samozřejmě tato otázka byla. Takže jo lidi, já se na vás budu těšit opět v dalším videjku, mějte se hezky a fanfárově a hlavně ve zdraví, čus.